Dobrý den, nebo spíš ahoj bojovníci. Vítám vás u nového segmentu, který jsme pro vás připravili. Jsou to bullshit techniky v sebeobraně. Budou to věci, které jsem za těch 20 let praxe v Sorudu potkal nesčetněkrát. Budou to stovky případů, kdy na mě někdo něco takového zkoušel. A často v domněnce, že to bude jako skvěle fungovat, a většinou byl jako hrozně překvapený, že to nebyla pravda. A je otázka, kde to ty lidi berou. Část bude asi z filmů, ještě větší část bude z nějakého výcviku klasických sebeobran, klasických bojovek. A kde prostě ten kontakt s tou realitou není až tak velký a proto se snadno může stát, že prostě uvěříte jako dogmatům na úrovni řekl mi to trenér, tak to fungovat musí. My jsme vybrali pár věcí, které by pro vás mohly být zajímavé, dáme vám je nějak k posouzení. A je to můj pohled, je to můj pohled na to, proč si myslím, že to nebude fungovat. A nechci tím jakkoliv znemožňovat jiný sebeobrany, to není fakt můj záměr. A na druhou stranu jsou pro mě některé ty věci jako doslova absurdní a je docela fajn se nad nimi zkusit pozastavit a zamyslet, jako proč vlastně. A každopádně je tady pár vybraných věcí, aby se nám to dobře ukazovalo, tak vždycky vybereme určitý způsob napadení a na něj si ukážeme taky ty nejčastější věci, odezvy, které ty lidi jako zkoušejí a jako protitechniky na to, aby se z nějakého sevření dostali a tak. Ne, protože by to bylo zase tak jednoznačný, ale spíš protože se to na tom fakt hezky ukazuje. A kdybychom šli jinou cestou a říkali něco jako, nevím, dávat hlavičky někomu je blbost, tak když to dáte do izolované části, tak v určitých případech to bude pravda, ale fakt je to blbost, protože a v jiných případech to zase bude nesmysl, protože ta hlavička zrovna něco řešit může, protože zrovna nemáte fakt volného nic jiného a i ta hlava bude lepší než nic. Když to dáte do nějakého uzavřeného bloku typu, hele, takhle mě drží a tohle ty lidi dělají, je to mnohem víc černobílý, líp se to ukazuje. Takže proto si budeme vybírat spíš způsoby a na ně hodně variant těch reakcí, než aby jsme říkali a priori, já nevím, dejte někomu pěstí je blbost, protože. Na začátek jsem si pro vás vybral takový hodně základní téma v sebeobraně a je to medvědí úchop, je to chycení chlapa ze zadu přes ruce. A to znamená, útočník stojí za váma a prostě vás drapne. Neřešíme teďka kontext, vůbec se nebavíme o tom, jaká je jeho motivace, proč vás takhle drží, kam vás chce odtáhnout, jestli cílem je únos nebo znásilnění, nebo co vlastně. Lehce se toho dotkneme, ale není to ten základní záměr, protože by to znamenalo, že si s tím člověkem můžete povídat. Teď vycházíme z toho, že situace je natolik vyhrocená, že ji musíte okamžitě řešit, ne se tomu člověku snažit vylhat, vykecat z té situace. To znamená, teďka se podíváme jenom tak na ty nejčastější věci, které lidi v tréninku používají. Často to bývají instruktoři z jiných bojovek, často to bývají policejní instruktoři z různých zemí a přesto dělají podobné kraviny. Tak se na ně zkusíme podívat. Fajn, a základní bullshit na držení kolem celého těla by byl nápad dám mu hlavičku. A ta představa je jednoduchá. Ve chvíli, kdy vás takhle drapnu, tak hodně systémů a hodně lidí si myslí, že když mi dáte hlavu dozadu, tak mě pravděpodobně zlomí nos a v tu chvíli boj končí. Případně se otočíte a dobijete. OK. A realita je dost jiná. A ne, že by to nemohlo fungovat nikdy, to vůbec netvrdím, ale nebude to fungovat úplně bezchybně tak, jak byste si představovali. Ve chvíli, kdy já ho drapnu, aspoň trošku čekám, že mi ty hlavy dává dozadu, tak prostě nejsem dost vysoko. A všechny ty rány jdou do nikam. Jo, on v podstatě naráží, jestli dobře, tak zadem lepky někam do mýho temena a neděje se vlastně nic. Větší problém je chvíli, kdy to bude někdo menší a já ho prostě zvednu. Hlavy teďka znamená, že prostě nikam nedošáhnu. Že není schopný došáhnout tou hlavou dostatečně dozadu. Co je ještě mnohem horší, je, že i když budeme podobně velký, tak tady je potřeba si uvědomit, že ve chvíli, kdy mi dáváte hlavu dozadu, tak zároveň odkryváte vlastní krk, pozice se změní a vám se to výrazně zhorší. To znamená, ať už půjdu před loktím přímo na hrtan, respektive na tracheu, nebo ve chvíli, kdy on tam tu hlavu dá, já se prostě jakkoliv sklouznu do kravaty a začnu ho škrtit a jdeme na zem. Nebude to nic moc. A vůbec nejhorší varianta je to uvědomit si, proč vás teda ten člověk chytil. Tady ten kontext je důležitý, protože ve chvíli, kdy já ho chytám, tak ho nechytám, protože abych ho objímal.
tím méně takovouhle obludu, abych si odnes domů. To není můj cíl. Ale já ho chytám proto, aby přede mnou stál před ním stál můj parťák a začal ho řezat. To je pravděpodobné. To znamená, když už ho chytám, tak ho chytám proto, aby třetí ho začal mlátit. To je problém. V tu chvíli, kdy on zvedne tu hlavu, tak odhalil krk jako nejcitlivější místo na těle a místo ran do obličeje bude muset čelit ranám do krku. Velký problém. Možná smrtelný. S tím, že si zhoršíte tu situaci tím, že odhalíte krk a ve chvíli, kdy vás někdo drží zezadu, souvisí i jiná varianta řešení. A to je, že by vás mohlo napadnout, že prostě půjdete dolů. Rychle si drpnout dolů, fajn, a tím se toho škrcení, respektive toho držení zbavit. No, co se stane, je právě to, že vás v tu chvíli začne škrtit, že ta situace se vlastně diametrálně zhoršila pro vás. I kdyby z nějakého důvodu vás díky tomu, že jdete dolů, pustil, tak spadnete dolů a ten člověk vás začne prostě řezat tam, kde sedíte. Je nelogický se snažit dostat se níž, nedej bože se s ním sednout nebo lehnout. V tu chvíli on má jako jasnou převahu. Další, co by vás mohlo napadnout, a většinou to napadá teda hlavně holky, je, že ve chvíli, kdy vás ten člověk drží, tak byste ho patama mohli kopat do holení. Případně mohli byste mu šlapat po nártech nebo po prstech, prostě dupat patou. A problém je dvojí. Za prvé, ono to prostě nebolí. To znamená fakt, pokud já nebudu mít nějaký sandály a vy nebudete mít Kanady, tak ten efekt prostě zdaleka nebude tak dobrý. Jako dupali mi po nohou lidi, kteří měli o 50 kg víc než já a furt to nebylo cítit. Furt to nebyl dostatečný impact. Druhý mnohem větší problém je pochopit, že ty držení nejsou statický. Já když vás budu držet, tak vás prostě nedržím na místě, i kdybych tam měl kámoše, který vás chce mlátit nebo dobodat. A pravděpodobně vás někam potáhnu, u těch holek obzvlášť. Cílem prostě bude drapnout a odtáhnout do křoví. To bude hodně dynamický, to bude hodně v pohybu. V tu chvíli, kdy ta holčina zvedne nohu, aby mohla dupnout anebo kopnout dozadu, tak prostě ztrácí stabilitu, protože chvíli stojí jenom na jedné noze a o to spíš půjde na zem. To nechce. Tam má ten útočník jasně větší převahu váhy, síly a tak dále. A plus, jakoby dupat někomu po nohu ve chvíli, kdy jdete pozadu, prostě není reálný. Jako nejde dost dobře udělat. Další až úsměvný je myslet si, že ve chvíli, kdy vás prostě velký silný chlap drží, tak se ohnete, mezi svýma nohama chytnete jeho nohu, zvednete ji a on kvůli tomu spadne. Je to docela častý, docela hodně se to jako dá vidět na internetu a pro mě to jako jiný matrix, jiný smír, nějak nechápu, kde k tomu dochází. Ale to, co je záměr, je tohle. Já ho držím, asi ho nedržím moc pevně, jemu se povede dostat se dost nízko, chytá mě, tahá za to a já prostě padám. Tak, realita tohodle bude překvapivě tohle. Tak, až budete mít dost seznamování, tak prostě dobijete. To znamená, klíč tady prostě fakt je, jako šance se vůbec ohnout dolů je doslova žádná. To je jako podobný nesmysl, jako byste si fakt mysleli, že plnou váhu si sednete na zem a ten člověk vás jako pustí, aniž by měl důvod. To je slušná kravina. A na tohle navazuje lauter stejný nesmysl, a to je, že byste jako si mysleli, že chvíli, kdy vás ten člověk drží, tak se prudce předkloníte. Má to dvě možnosti. Jedna je, že se pokusíte hýžděma ho trefit někam do slabin. To byste museli mít hodně pevný hýždě. A asi to nebude fungovat. A nebo si myslíte, že prostě tou silou těch břišních svalů ho prostě předkloníte a on z vás asi nějak spadne. A zase je to vidět až příliš často. A je to lauter stejný nesmysl. To znamená, ve chvíli, kdy on se pokusí prostě vrazit mi hýždě do slabin, tak prostě zůstává v úplně stejné pozici, celou dobu ho držím stejně, takže šance na zvedání žádná. Když se navíc uvědomíme, že by to chtěla aplikovat 50-60 kilová holka na 100 kilovýho chlapa, tak jako šance, že s ním doslova cokoliv udělá, je úplně žádná. Je víc než pravděpodobně, že ji opravdu nadzvedne a kdykoliv se přestanete dotýkat nohama země, tak tohle prostě nemůže fungovat už z principu, že není o co se opřít. Tak další zajímavá asi věc je představovat si, že ve chvíli, kdy vás někdo drží, tak budete chytat jednotlivý prsty a ty budete lámat dovnitř. Za A je docela jako slušná náhoda to, jak zrovna ten jeho úchop vyšel. Když to nebudete jako zkoušet tréninkově v tělocvičně, tak ty prsty budou pokaždý trošku jinak.
protože vás prostě chce chytit rychle, takže jednou se prostě ty prsty do sebe zaklesnou, po druhý si chytá zápěstí, po třetí tam ty prsty nějak koukají, nebo taky ne. Nicméně, jakmile jste v tomto ranku, tak v podstatě sázíte na páky. Páky bývají pomalý, páky bývají nebezpečný pro vás, protože v tu chvíli většinou se soustředíte 2 rukama na jednu jeho. Takže ve chvíli, kdy ho chytnu, tak on si myslí, že chytí nějaký můj prst, který vyčnívá, ten vylomí ven, tím otevře to sevření a můžete nějak dokončit. Jenže ta realita je taková, že ve chvíli, kdy ho chytnu, tak jednak držím jinak, už najednou není moc jaký prst chytat, a i kdybych tam ty prsty nechával, aby měl co chytat a lámat, a jemu se to teda povedlo aspoň zachytit, tak já v tu chvíli prostě otvírám tu situaci a boj pokračuje, prostě protože zlomený prst v tomhle smyslu neznamená konec boje. A jako docela nonsense, jako nedělejte to. A další věc, co vás může napadnout, je, že ve chvíli, kdy vás chytnou zezadu, tak se vlastně vyprostíte tím, že vyhodíte ty ruce. Já tady cvičně chytnu Láďu, on se vytrhne, dostal to, může pokračovat, může se trávit. Realita bude fakt dost horší a držím ho, on se vytrhává a já ho prostě držím dál celou dobu a to vydržení není reálný, prostě protože v těch pažích máte takzvanou nulovou pozici. Ta ruka už je tak moc blízko u toho těla, že už vlastně nemá kam jít. Má tam hrozně málo síly a energie na vytrhávání ven. Další typicky vojenská záležitost může být to, že tam posíláte loket. Ráno to používá třeba Musado a tak. Znova, já se nenavážím na Musada. Cvičil jsem ho, když mi bylo 15 a měl jsem tam instruktorský papír, takže asi v pohodě. Ale co je důležitější je, že jak klasický sebeobrany, tak právě to Musado jako vojenský styl by přemýšlelo nad tím, že ve chvíli, kdy já ho držím, tak on mi tam bude posílat lokty. Představa je taková, že když ho navolním, tak on v podstatě posílá loket do toho trojúhelníku a zase nějak navazuje, pokračuje, snaží se o něco. A hypoteticky to fungovat může dřív, než ho chytím. To znamená, pokud ještě nejsme v tom plném sevření a já teprve k němu jdu, tak on tam prostě pošle jednu rychlou herdu ještě dřív, než jsem ho chytil. Tomu bych věřil, to jo. Ale v kontextu už ho držím, tak šance, že tam teď něco pošle, je velmi malá. Postupně se mu zvedají ty ramena, takže se postupně dostává na škrcení a ta situace se mu dost zhoršila tím, že to zkusil víckrát za sebou. No a poslední z těch vybraných by byla představa, že zase člověk vás chytne a vy mu pošlete ránu do rozkroku. A ve skutečnosti to není až tak špatně a z našeho pohledu by to bylo dokonce nejblíž k tomu, jak bychom to asi řešili my. Ale problém bývá v tom, že ve chvíli, kdy ho chytnu, tak jsem poměrně blízko, to znamená, je to stehno na stehno, pánev na pánev. Ve chvíli, kdy on mi tam teď chce poslat pěstí, tak jediný, čeho dosáhne, je, že bude mlátit do těch stehen. Tam prostě není co jiného trefit. Zase uvědomte si, že před ním stojí chlap, který ho chce bodnout do krku, takže jako není úplně času na zbyt a nebudete zkoušet 5 variant toho, co všechno byste tam mohli vyzkoušet, aby vás jako pustil. Budete potřebovat, aby ta jedna opravdu fungovala hned, protože budete mít prostě půl vteřiny na provedení, než se k vám dostane ten druhý soupeř. Je to velký problém. To znamená šance, že tam pošlete a hned trefíte ten rozkrok. Zase, pokud jste to stihli dřív, než vás chytil, tak teoreticky ano. Ale i tak jste měli jako velký štěstí. Pokud jste prostě zaspali, chlap vás chytil a druhý vás jde sypat, což je dost typický, protože jste měli problém s tím chlapem před sebou, ne s tím chlapem za sebou. Takže ano, chytil vás. Tak v tu chvíli tam posílat něco do stehen, to prostě nemá význam. Možná, kdybyste u toho něco drželi v ruce, tak pak jo, to by byla úplně jinak postavená situace. Ale holí pěsti ten efekt prostě nebudou mít. OK, tak co říct závěrem. Ještě jednou bych chtěl zdůraznit, že tohle není nějaký hejtovací video, ale spíš video na, řekněme, otvírání očí. A rozhodně nechci tvrdit, že nic z toho, co byste tady mohli zkusit použít, jako nemůže fungovat nikdy. To rozhodně netvrdím. Tvrdím, že z mých zkušeností 20 let praxe, výcviku speciálních jednotek, stejně jako bodyguardů, stejně jako vozmenů nebo dětí, prostě ta šance na to, že to nahned funguje, je poměrně dost malá. Je dokonce tak malá, že bych na ní jako nechtěl vsadit svůj život. Vy si přeberte sami, jak trénujete, jestli byste nad tím neměli víc přemýšlet, jestli byste víc neměli zkoušet a co kdyby.
a jestli byste celkově se neměli víc ptát na a proč to dělám, co je motiv toho útočníka, jaký je kontext, kolik je tam soupeřů, jak jsou ozbrojení a tak dále, tak dále. Protože tohle je fakt jenom základ toho, jestli jste si vůbec udělali prostor na to, abyste se mohli brát dál. Jestli jste se na tom zdrželi, jestli vás na tom dokonce zastavili, tak šance, že to vybojujete, je poměrně malá. A nicméně, díky za zhlídnutí a díky za to, že tohle video budete lajkovat a šerovat a hlavně za to, že ho komentujete a napíšete nám a třeba nějaký další návrhy na to, co dalšího by vás zajímalo, jak se na to dívám já, jak se na to dívá Svoboda. Určitě pište do komentáře. Mějte se super a trénujte líp. Ahoj.